ten moment toho gólu, pokud jsem v té roli toho střelce, tak je úplně nepopsatelný, protože vlastně ten okamžik je takový, že se rozsvítí všechno kolem a myslím si, že kdo gól v životě nedal, tak nedokáže pochopit tu euforii těch střelců. Nevím úplně, kdo mě přivedl, buď to byl táta nebo děda, to je jasný, a bylo to určitě tělovýchovná jednota Břevnov v Praze u Strahova a bylo tam škvárový hřiště, tak si to pamatuju moc dobře, mám to ještě v kolenou. Já jsem začínal v Břevnově, potom jsem přestoupil vlastně do Sparty, ze Sparty jsem šel na hostování do Jablonce a tam jsem vlastně měl druhý ligový start, protože jeden jsem zvládnul ve Spartě, ale ten byl opravdu jenom jeden a vlastně takovou tu kariéru jsem nastartoval až v Jablonci. Bylo to s Baníkem Ostrava za Jablonec, já jsem šel na hřiště kolem 60. minuty a myslím si, že tak chvilku potom byl volný přímý kop a já jsem dal z toho přímáku gól a byl to můj první ligový gól. No. Oslavil jsem to krátce, byl tam tenkrát matador Roman Sokol, který mu bylo 38 let a ten mi dal pohlavek a běželi jsme na půlku, protože jsme prohrávali o poločase 3-0 a potřebovali jsme rychle vyrovnat a tenhle gól byl na 3-1. Vzpomenu si třeba na branku proti Steaua Bukurešť v poháru na Strahově, kdy jsem přehodil brankaře, šlo to od břevna dolů, to si pamatuju. Portugalsko bylo skvělý už samozřejmě jako země a byl jsem v portugalském velkoklubu a tam jsem dal vlastně jenom jeden soutěžní gol, který stál za to, dostal jsem za to nějakou cenu, myslím si, že jsem tenkrát vyhrál nějaký DVD přehrávač. Přehodil jsem asi z půlky jsem přehodil vlastně brankaře a na ten gol samozřejmě si pamatuju dobře. Bylo to v derby, tak samozřejmě každá branka v derby, já musím říct, že jsem v derby celkem dával góly, takže ať za Spartu nebo za Slávy, takže samozřejmě ta atmosféra je výjimečná, je to sledovaný zápas a tuhle branku si samozřejmě pamatuju, protože byla vítězná. Pamatuju si branku samozřejmě v Olomouci, těsně před titulem, myslím si dvě kola před koncem, nebo dokonce kolo před koncem. Za stavu 1-0 jsem přehodil vlastně Lovásika z půlky hřiště na 2-0 a pak jsme doma hráli podle mě s Mostem a už jsme slavili double. No. To si myslím, že bylo na starém staďáku ještě, ve Štruncových sadech, tenkrát proti Viktorce Žižkov, to si pamatuju, a byla zase z penalty a byla na 1-0, myslím si, a vyhráli jsme ten zápas 3-2 a to ještě ta sezóna úplně nedopadla tak, jak jsme si všichni představovali a pak vlastně přišel trenér Vrba a trošku se to zvedalo.